Takže ahoj, já jsem Alice Cat a teda tohle je úplně první video a tohle bude takový malinký videjko, protože vám chci ukázat takový obchůdek, který je takový japonsko-korejský a prostě jdeme na to. Takže zatím ahoj. Takže ahoj, jsem zpátky, promiňte, že jsem vám nic nenatočila z toho obchodáku, ale máme tady ochutnávku, mám tady dubajskou čokoládu, musela jsem kus odlomit, protože můj brácha taky chtěl a tak jsme se to rozdělili. Potom tady mám tyhle ty bonbonky, mám moči, liči pitíčko a takový zelený pití, který jsem se zase musela odlít, protože jsme měli jenom jedno. A teda se zatím tím pitím, takže je to teda meloun a jdeme na to. Je to strašně dobrý, je to mega chutná a teda tomuhle dávám asi tak 7 z 10. Další jdeme na dubajskou čokoládu, takhle vypadá ten vnitřek a já si teda kousíček odlomím, takhle. Mega dobrý. To je strašně dobrá čokoláda. A teda tomuhle dávám 7,5. Protože to není úplně nejlepší a stále docela dost. Potom si dáme zase pidíčko, tohleto liči, mogu. Takže ho jenom otevřu. Je takový růžovoučký, hezký. A teda jdeme na to. - 9,5. Mega dobrý. Já tyhle ty pitíčka miluju. A poslední tady mám tohle. Moči. A teda ho jenom otevřu. Mě to strašně zajímá, protože já jsem tohle ještě neměla. Takže takhle mám. To nejde otevřít reálně. Já jsem na to vezmu jenom nůžtičky. Takovýhle. Takže už to mám. Je to gumový úplně. A je na tom takový cukřík, takže jdu ochutnat. Mega dobrý, doporučuji. Je to strašně mňam úplně. Dávám tomu 9 bodů z 10, takže tohle bylo takový moje první videjko. A teda něco nakonec, takže jsem Tarian, jak asi vidíte podle masky, a já jsem taky fanoušek Billie Eilish, nejlepší. A teda jen takhle na začátek a budu vycházet nějaký videjka a šarté. Takže zatím ahoj!